Ahoj, tady Hanka a dneska mám pro vás pecku. 3. až 5. října se bude konat v Brně Wukon pro všechny fanoušky doktora Who, což já samozřejmě jsem. A na to Wukonu bude křest knihy Doktor Who Závoj smutku, což je první do češtiny přeložená knížka o doktoru Who. A samozřejmě je už vydána ukázka, je to prvních pár stránek a já jsem vám je teda namluvila. Tak tady jsou. 23. listopadu 1963. Konstábl Reg Grinfield odbočil za roh do Totters Lane a světlem baterky protínal mlhu. Dnes večer byla obzvlášť hustá, taková ta mlha, o které by jeho tatík, kdyby ještě žil, řekl, že to je hrachovka. A navíc byla dnes zima. Reg se zachumlal do pláště, jak jen to šlo. Snad si kluci ze stanice tentokrát vzpomenou a ohřejí mu v konvici teplou vodu. Po noci, jako byla tahle, by mu studený čaj radost neudělal. Ale aspoň byl klid. Všichni byli doma a dívali se na zprávy z Ameriky. Pěkná polízanice tohleto. Tuhle pochůzku obyčejně nemýval. Na poslední chvíli si vyměnil směnu s kamarádem, konstáblem Rawlinsem, který prý dostal chřipku. Reg mu to ale nezbaštil. Fred byl vždycky zdravý jak rybička. Za celou tu dobu, co ho znali, nedostal nikdy ani rýmu. Seržant Clough tvrdil, že to má co dočinění s tím, co se odehrálo včera v noci. Fred se vrátil na stanici bílý jako stěna a žvanil cosi o lidech v mlze, kteří tam ale doopravdy nebyli. S největší pravděpodobností si zřejmě u Růže a Koruny dopřál trochu moc zahřejváku. Posledních několik měsíců si šichtu prohodil už několikrát, aby mohl jít Reč navštívit tátu. Reč se přistihl, že zase myslí na svého otce. Už to jsou 2 týdny. 2 týdny, co tiše skonal, jsou 2,5 hodiny po Rečovi odchodu z domova důchodců, kdy ho navštěvoval každý večer. Skoro jako by tatík svou smrt oddaloval, dokud nebyl Reč bezpečně v 1,90 směrem domů a až pak vyrazil k bráně nebeské. Teda ne, že by tatík v nějaký posmrtný život kdy věřil. Do kostela chodil pouze na štědrý večer, a to jen kvůli tomu, že to slíbil Regově matce, než umřel. Kdyby posmrtný život existoval, věděl bych o tom, vtipkoval. Když ještě tvoje matka žila, nikdy mě nepřestala peskovat. A kdyby mohla, určitě by v tom pokračovala i ze záhrobí. Tečel ovšem tatík dělat mámě společnost, ať už to bylo kamkoliv. Reč se o jeho smrti nedozvěděl dřív, než následující ráno, kdy zatelefonoval ze stanice domů a zeptal se, jakou měl tatík noc. U sebe v bytě telefon neměl, tak se s ním neměli jak spojit. No a teď už nemělo zavedení telefonní linky vůbec smysl. Kužel světla z jeho baterky přeletěl dřevěná vrata Formenova smetiště a Reč se zastavil, aby zkontroloval, zda jsou bezpečně uzamčena. Slyšel už něco o výrostcích, kteří se kolem brány dnem i nocí poflakovali. Zatím sice nebyla nahlášena žádná vloupání a nic ani nezmizelo. Tohle neznamená, že se smetiště může proměnit v kvartýr pro ty, kteří mají být doma a trávit čas s rodinou. Ne, dokud tu hlídá on. Reggie. Reč se otočil a zamával baterkou sem a tam, jako šermíř fleretem. Kdo tam? Reggie. Reč se otřásl. Tohle nebylo vtipný. Jediný, kdo mu kdy takhle říkal, byl jeho tatík. Ať už to byl kdokoliv, ať se radši připraví sakra dobrou výmluvu. Říkám, kdo je tam? Pak světlo baterky dopadlo na obličej. Obličej, který pomalu vyrůstal z husté mlhy. Obličej, který vypadal, jako by se vznášel ve vzduchu nezávisle na těle. Jsem policejní konstábl Cranfield, oznámil. Identifikujte se. Reggie, to jsem já. Regovi se málem podlomila kolena. Musel se volnou rukou opřít o vrata smetiště, aby to zvládl. Táto? Teď už byl obličej zřetelnější. A jak si Vánek pohrával s chomáčky mlhy, získával i pevnější rysy. Už nebylo pochyb o tom, že to byl Regův tatík. Táto, zaskřehotal Reč. Najednou mu vyschlo v ústech. Tati, já to... Nechal jsi mě, Reggie. Cože? Tu noc si mě nechal,
Nechal jsi mě umřít o samotě. Redžova kolena vypověděla službu. Sesunul se na bránu, až vysocí zámek zařinčel. Ne, ty to nechápeš. Byl jsem sám, Redži. Sám a v bolestech. Nemohl jsem ani zavolat o pomoc. Ale táto, blekotal Redž a snažil se ubránit slzám. Musel jsem stihnout poslední autobus. Vždyť víš, že vždycky jezdím tím posledním, když tě přijdu, když jsem tě chodil navštěvovat. Vždyť to víš. Obličej se stále přibližoval, vyrůstal z mlhy a s každou další vteřinou byl skutečnější a skutečnější. Nevíš, jaký to je, Reggie? Řekl a rysy se mu stáhly do vzteklého ušklepku. Být opuštěný vlastní rodinou, zanechaný na pospas těma, o který se celý život stará. Ale tak to nebylo, zavzlikal Reč a slzy mu začaly stékat po tvářích. Kdybych to věděl, tak bych zůstal, slibuju. Zůstal, abys mě viděl umřít? Ano, ne, ne, chtěl jsem říct, že bych zůstal, abych ti mohl zavolat pomoc. Ale nezůstal s Reggie, po všem, co jsem pro tebe udělal. Táto, prosím. Reggieův hlas se změnil v šepot, obličej se najednou myhl směrem k němu, ústa rozevřená a zuby vyceněné. Reč upustil baterku na zem a zakryl si rukama oči. Ne, ne. A to byla ta chvíle, kdy začal obličej zesnulého otce konstábla Regge Cranfielda vřeštět. Kapitola první. Jak modrá budka, pomalu kousek po kousku, stoupala nad nedozírnou propastí vířící se vody, motory TARDIS naříkaly jako utahaný důchodce. Ohromné vlny narážely jedna na druhou, jak bouře nabírala na síle. A chrlili do vzduchu světle zelené bublinky, které cákaly otevřenými dveřmi do ovládací místnosti a přinesly s sebou i matnou vůni avokáda. V samém srdci všité vody a pěny trůnil řetěz. Velký, těžký, silný řetěz. Jeden konec byl ovinutý kolem řídícího panelu a odtamtud vedl skrz otevřené dveře až dolů do příboje. Řetěz napjatý jak lano provazochodce. Tardy si to pomalu šinula vzhůru a škovové články skřípaly na protest, dokud nepřevzala plnou váhu toho, co měla připevněné na druhém konci řetězu. Tak co? Volal doktor. Byl promočený a pokrytý mydlinami od hlavy k patě a nohy měl zapřené o konzoli. Klouby mu zbělaly, jak k sobě přitáhl modrou páku a pobídl loď ještě výš. S rukou stále pevně svírající telefon u jedněch z TARDISových dveří se Klara obezřetně vyklonila nad vodu a pohlédla dolů na řetěz, jak mizí v pěnivé smaragdové bouři pod ním. Zatím furt nic, zaječila na něj zpátky. Opatrně se jednou rukou pustila dveří a otřela si oči, protože jí do nich kapala z vlasů voda. TARDIS byla v tuto chvíli nakloněná asi o 45 stupňů. Stačilo jednou podklouznout a doktor dobře věděl, že by vyletěl dveřmi a zřítil se do vody, odkud vedl řetěz dřív, než by mohl říct Alfava Matraxis. Jednou rukou otočil kolečkem na vedlejším panelu a druhou cvrnkl do několika tlačítek, čímž převedl už tak vřeštící motor na ještě vyšší výkon. Tak pojď, kočko, pobídl TARDIS. Já vím, že to zvládneš. Dík za poklonu, řekla Klara. Netušila jsem, že se tak zajímáš. Rudolící doktor pustil řízení na dobu dostatečně dlouhou, aby mohl něžně poplácat konzoli. Odpust, kočko, zašeptal. Měl jsem na mysli tebe. Nej, fakt. Řetěz znovu zavrzal pod vahou svého břemene. Doktor po něm nedůvěřivě loupl očima a hlavou mu probleskla myšlenka, zda je na tuhle práci dost silný. Měl tu ještě jeden, slitinu z trpasličí hvězdy, na ty opravdu velké prácičky. Ale vynést ho ze skladu by vyžadovalo přítomnost přinejmenším 10 doktorů a v tuhle chvíli na to nebyl čas. Už, zvolala Klára. Vidím loď? Už je skoro na hladině. Bezva, zahulákal doktor. Tak ještě jednou, naposledy, zatáhneme. Zaskřípal zuby a zabouchl další páku, aby dal motoru ještě více šťávy. Tak a teď nám v mrazáku všechno roztaje. S hlasitým řinčením sklouzl další kovový článek řetězu přes práh. Dřevo se naštíplo a Klara se musela držet jako o život. Pohodila hlavou, aby jí dlouhé tmavé vlasy nepadaly do očí a pokropila dveře TARDIS směsí bláta a bublinek. Ten vzor trochu připomínal obrys obličeje. Chvíli na něj hleděla,
Vypadalo skoro jako... Tardy s sebou škubla. Klára dopadla na dveře a ramenem ten vzor rozmazala. Znovu se podívala dolů. Pod nohama se jí vzdouvalo a vřelo moře navoněných vln. Bylo bizarní myslet na to, že ani ne před půl hodinou klečela tam dole na pevné, suché zemi. Náhle reproduktory v řídícím panelu zapraskaly a ozval se hlas. Doktore, jste tam? Tady Penny. Doktor chtěl nejdřív zapnout mikrofon, ale pak si uvědomil, že potřebuje obě ruce k ovládání TARDIS. S povzdechem se předklonil a přepnul páčku do pozice zapnuto bradou. Nazdár, Penny, tady doktor, slyším tě jasně a zřetelně. Jak se máte? Naštěstí jsme všichni tady a v pořádku, zněla odpověď. Dostali jsme se na palubu Cartera těsně předtím, než přišla povodeň. Museli jsme tam ale nechat hodně věcí z naší výbavy. Výbava je nahraditelná, řekl doktor. Lidi ne. No, vlastně jedna planeta, kde jo, ale tam už nesmí. Dlouhá historie. Chtěl jsem reklamovat jeden prodejní vzorek australský letušky bez jejího svolení. Pak se TARDIS s náhlým trhnutím narovnala a řetěz povolil. Zvládli jsme to, zajásala Clara. Jsou venku. Doktor vrátil páčky do původní polohy a pak rychle běžel za svou společnicí. Sledovali, jak se z vody vynořuje osvobozený průzkumný křižník SS Howard Carter a vznáší se jim před dveřmi. Byla to malá loď krátkého doletu, určená spíš pro přeskakování z planety na planetu, než na mezihvězdné lety. Její tříčlená posádka mávala vděčně na pozdrav zpoza tónovacích skel kokpitu. Z řídícího panelu se ozval hlas profesorky Penelopy Holroydové. Zachránil jste nám život, doktore. Jak vám to budeme moci splatit? Není třeba, odpověděl doktor. Tohle my děláme pořád. Pro nás to byl normální pracovní den, zasmála se Clara. No tak tady aspoň máme skupinu velmi vděčných archeologů. Co loď? Zeptal se doktor. Profesorka Holroydová si odpověď ověřila u kopilota. Voda dočasně vyřadila jeden z našich motorů, ale jsme schopni znovu ho nastartovat. Doktor se usmál. To je dobře. Přeju bezpečnou cestu, zavolala Clara. Díky vám bezpečná bude, řekla Penny. Uvolňujeme váš hák. Ozval se tupý dunivý zvuk a klepeta na přídi Howarda Cartera uvolnila těžký řetěz. Doktor vytasil svůj sonický šroubovák a vypál jednu ránu přes rameno. Knoflík na konzoli se protočil a řetěz se začal navíjet zpátky. SS Howard Carter, nyní už bez záchranného lana, se líně obrátil, zažehl svůj jediný zbývající booster a zmizel v oblacích jedné mlhy vyplivnuté rozbouřeným mořem. Doktor a Clara zůstali stát ve dveřích a mávali, dokud jim loď nezmizela z dohledu. Pak dveře zabouchly a vrhli jeden na druhého zlostný pohled. Všechno, vyštěkl doktor. To byla tvoje vina. Strhl ze sebe promočený kabát, hodil ho přes rameno a odčvachtal zpět ke konzoli. Clara ho v těsném závisu následovala. Jak to myslíš, moje vina? Doktor vstekle nabušil do klávesnice řídícího panelu další souřadnice. Fakt jsem si to tam dole užíval, ale ne, musela jsi to prostě všechno zkazit. Já to zkazila? Jo, odsekl doktor, aniž vzhlédl. Ty jsi to zkazila a promáčela jsi mi motýla. Aspoň seš čistý, namítla Clara. Před půl hodinou byl špinavý od hlavy k patě, oba jsme byli jak čuňata. Tomu se říká archeologie, řekl doktor a otočil se čelem k ní. Tam se musí zašpinit, bez toho to není žádná sranda. No mně to jako sranda nepřišlo. Však s nám to taky dala dost jasně najevo, ne? Doktor zvedl ruce a začal hýbat prsty, jako kdyby měl na rukou nasazené maňásky. Ach, doktore, já se nudím a džíny mám celé umorousané, promluvila jedna ruka klařiným hlasem. Bébu! No tak proč se tedy nevrátíš do TARDIS a nepočkáš, až skončíme, řekla doktorova ruka. Nevrátím, odpověděla klařina ruka. Protože ty pak ztrácíš jako vždycky pojem o čase a budeš si užívat spoustu legrace bez mě. Clara se nasupeně dívala na doktorovi ruce. A jedna z těch dvou má být jako já? Doktor zdvihl levačku. Tahle. Takže ta druhá seš ty? Jo. Má moc malou bradu, řekla Clara, seběhla ze schudku do zadní části místnosti a začala za sebe svlékat promočené oblečení.
Doktor pohlédl z jedné ruky na druhou, pak je svěsil podél těla. Stejně, nemusela se všechno zkazit. Zamumlal a rychle se otočil zády, když si uvědomil, že se Klára převléká. Nemůžeš to provozovat v šatně? Ne, to nemůžu, odpověděla Klára. Byl to tvůj nápad mít tu náhradní oblečení pro stav nouze, pamatuješ? A krom toho, když se teď vrátím do šatny, tak bych ti po cestě mohla zkazit ještě něco dalšího. Nebuď sarkastická, řekl doktor trucovitě. Zatáhl za letovou páku a centrální sloup začal stoupat a zase klesat. Tentokrát bez toho pracného sýpání jako předtím. Abys věděla, sarkazmus je nejnižší formou humoru. I když při pomyšlení na toho otřesného sontaránského komika si říkám, že to vlastně jde i hůř. Pořád ale nechápu, co jsem udělala špatně, řekla Klara. Vždyť jsem jenom zmáčkla pár knoflíků. No právě. Nemohla jsem přece vědět, že kvůli těm vykopávkám vypustili celý moře. Doktor si odhrnul mokré vlasy z očí a přičichl si k prstům na rukou. Hrome, usmál se. Voním lehce ovocně. Pak ale znovu nasadil svůj přísný výraz. Proč si myslíš, že se tenhle kus Venofaxu, kde jsme kopali, nazývá poloostrov oceánů? Já nevím, pokrčila Klara rameny. Myslela jsem, že ho pojmenovali po tom, kdo ho objevil. Nějaký Dave Oceán? Dave Oceán? Zeptal se doktor a zdvihl obočí. Jak jsem to asi měla vědět? Neřekl jsi mi, že sedím hned vedle ovládání stavidla. Nenapadlo mě, že bych musel, řekl doktor a přilétal prsty sem a tam mezi konzolemi a číselníky řídícího panelu. Jak jsem měl vidět, že začneš mačkat knoflíky jako splašená? Hledala jsem zásobník na vodu. No tak jeden takovej se ti teda rozhodně nalézt povedlo. Tak dobrá, pozdechla si Klara. Tak jsem prostě zmáčkla pár špatných knoflíků. Ale jak se tam najednou dostaly všechny ty bublinky a vůně avokáda? O to právě jde, zvolal doktor a znovu se přesunul, aby mohl setřít jeden z číselníků. To nikdo neví. Venofaxané už vyhynuli. Právě proto věnovala profesorka Holroydová několik měsíců a spoustu peněz na vypouštění moře, aby mohli na dně začít vykopávat a zjistilo se, co se tu vlastně stalo. No a pak si přišla ty. Klara, teď už převlečená do suchého, se vrátila zpátky k řídícímu panelu a se skříženými pažemi se sesunula na sedadlo poblíž schůdků. Chvíli oba mlčeli. Jediným zvukem bylo skřehotavé mručení TARDISových motorů a občasné cvaknutí přepínače, jak si doktor dál pohrával se seřizováním. Jakmile se ujistil, že vše běží hladce, upadl náhradní sako ze sedadla naproti a zmizel do horní chodby. To byl ten důvod, proč jsem se v tom vůbec chtěl angažovat. Zavolal zpátky do ovládací místnosti. Jen na to pomysli. Celý svět pokrytý bublinkovou lázní. Není to úchvatné? Už stačí je najít planetu obydlenou 10metrovými gumovými kachničkami a dát to dohromady. Navzdory nepříliš veselé náladě se musela Klára usmát. Nezapomeň na obří žínku, řekla. Počítám, že bychom potřebovali nějakou s rozměry plejtváka obrovského. Když se doktor znovu objevil v ovládací místnosti, byl už suchý jako trout. Usmál se na Klaru. Jeho úsměv ale rychle povadl. A co se děje teď? Zeptal se. Myslel jsem, že se už vracíme do normálu. Vždyť jo, řekla Klara. Aspoň do takového normálu, jaký nám tohle místo dovoluje. Tak proč pláčeš? Cože? Klara se dotkla prsty tváře. Byla zmáčená slzami. Proč pláču? Já vůbec nevím. Z ničeho nic došlo na konzoli k výbuchu jisker. Doktor vyskočil a začal rukou rozhánět oblak kouře. Co se stalo? Zvolala Klara. Tak to je všechno, co mám. Knížku si budu kupovat na Wukonu a určitě bych vám ji taky doporučila. Minimálně fanouškům doktora, protože už podle začátku vypadá superově a je tam zachovaný celý jeho charakter. A to už se dá poznat z těch prvních stránek. Tak pokud se vám to líbilo, dejte like, pokud ne, tak víte, co máte dělat a můžete mi samozřejmě hodit pod video pár komentářů. Jinak budu pokračovat ve staříkovi, který vylezl z okna a zmizel.
Ale tohle to je aktuální věc, takže jsem se rozhodla, že to trošku přeskočím a nejdřív vydám teda doktora a pak teprve budu se zabývat staříkem. No, tak se mějte a hodně čtěte.